vítám u dnešního videa. Dneska u velmi speciální hry chci vám ukázat věci, které by mi mohly pomoct na třeba svými na Twitchi. Třeba Twitch je, ale nejde mi na tom ještě uvěřit účet kvůli jedné věci. Je tam vyšlený špatný e-mail. Tak proto to tam není, ale to tím nebudeme řešit. Jsou tady dvě nové hry. Tahle, ta Mazgan už tady byla. Jenom vlastně jsem kvůli updateu jsem ji musel ty stále, protože nešla hrát. Jsem měl málo místa na aktualizaci. Tentokrát si tablet dal ještě rezervy a dal si povolil mi ještě dvě nové hry. A dej tu jednu, co je hned vedle Mazganu, nebudu točit, nebo mám. Nevím, ale ukážu vám tuhle hru, bude sérii z toho nebudu dělat. Sérii z toho dělat fakticky nebudu. Nechci dělat sérii, nebude to takové, ale nejlepší střílečka na mobil, kterou jsem hrál. Protože kvůli jedné věci. Já doufám, že mě slyšíte, ale kvůli jedné věci tady já vám to chci ukázat, tady ten update, tady všechno bylo na straně třeba. Tam teď tomu hodně přidal, nebo možná aktualizace mezi tím byla, jak jsem to ještě neměl. Až jsem to neměl hodně dlouho. Nějaké 4 měsíce, no, jsem to ne. No jakože už to mám další dobu tu hru. Nebo už tak týden, jo. No, týden zase ne, třeba tak 2-3 dny. No, se mi nepovedlo, zase nedíval. No, ale je tady taková zvláštní věc, která u ostatních stříleček není. Já vůbec neklikám a ono to střílí. Neklikám vůbec nic, ta hra má zvuky, ale co to bylo, to je někdo snajperkou. Mám tady všechny zbraně, co v tom jsou, mám tady. Tady ta střílí hodně pomalu a má jen 6 zásobníků a to. A tady tím tlačítkem, kde jsou ty zásobníky, nebo si můžu dát, vidíte, je moc pomalá. To nestřílí jak ta. Třeba tady mám ještě SMG, nevím, jestli to je mini SMG, ale myslím, že je to normální. Tak, nebo vám ukazuju ještě pistolku. Tady jsou aj pistolky, vidíte. A tady taky slabá. Ještě pistolku taky ne. Vidíte, on má strašně dobrou zbraň, kterou já mám taky. Pak vám tady ukážu tuhle zbraň. To je třetí, to je ještě mini SMG, kurňa, musím si dát medkit, tak, už se byli, no tak musíme jít do boje. To střílí hodně rychle, to mini SMG, jo, ale vůbec neklikám a ono to střílí samo. Tak se snipou, do vás střelí a máte jednu ránu, že? 3 minuty, já doufám, že se mi tu něco vleze. Že jako, moc tady místo už určitě není. Nikdo tu podle mapy není. Tady jak je ta minimapa, tak červení jsou ti prostě červení a bílí jsou prostě ti s náma. On tam snajpí, on tam snajpí. A je, on to tam snajpil. Takže bereme si snipu. Ještě tady mám snipu, jo. Ta je na míření, ta už není taková. Takže prostě klasika mířečka. A musíte si tady na té minimapě hlídat, jestli tam někdo není, protože s ní se dost mi špatně míří a je to blbá. Pojď. Jo, headshot net. Počkej, dáme si medkit. Ty jsou aj granáty, já teď nejít třeba. Bože, já vás tady nechci zabít. A můžete do ní střelit do svého vlastního ani nezabijete. Nikdo, že ale nezabili jeho. To asi trafilo víc. Tam někdo je. Musíme si vzít. Oh no, oh no. Oni tady to přišli zabrat.
vám nepovede. Tady vykiluju. Sužinu povedlo dostat se na jejich území. A tam... Hele! Tak, teď vám ukážu funkci granátu. Hodíte? Bum. Když nevybouchne, je problém. Když vybouchne, není problém. Bum. Už to není? Už to není. Co to zabilo? Sniku. Musíte počkat. Oh no, mini SMG, mini SMG. Tak Snipu se dneska neukáže, mi tady velký rozruch. Ale... Tam bude snipit, že? No, to snipil. No, oni tady prostě něco mají a je to takové problémové někdy. Když tady mají nějakou zbraň. No, tak prohráli jsme to tentokrát. Jsem tady v jednom prostě, jak vám to říct, Maxi prostě, je to prostě název takového klubu, nebo vlastně je to název takový, mám 5000, můžeme si něco, tady máte vlastně lobby, tady si můžete hrát s nikým, Arsenal, vlastně máte zbraně, to je třetí, tu druhou jsem se nekupoval, ta byla blbá. A to třetí je dobrá, protože já se si vlastně tady ještě s vámi o ničem neřekl. Máte, je tady červený nebo váš, jo? Zabijou ho. On měl právě tuhle tu zbraň. Tuhle tu, co jsem střílel já. A já jsem si ji vzal, ale má to jednu nevýhodu vlastně, ale je to trochu reálné. Nemáte k tomu další zásobník, takže... A i když je to vlastně ten samý typ té zbraně, tak prostě nepřebijete. Nemá to zásobník, no. AK-47 se to dokonce jmenuje, no. FAMAS? Jo, a tuhle tu mám taky, že? ARX-160. A mám AK-47, no. No, tak máme tady skiny, arperk, boost. Tady máme třeba sniperky. Už ta druhá je docela dobrá a ta už od levelu 16. A já mám level 10. Z pistolka, tady stojí warperk za 5000. Ralph, mám 5000, jo? Kolik stojí tahle pistolka? Tu už od levelu 16. To je blba. Tak, Ralph. No takže mám tady AK-47. Mini SMG. To je taky docela dobré, to už jsem taky měl. To už jsem nechtěl. To nevím, jestli jsem měl, tohle nevím. Si nepamatuju, ale myslím, že to jsem taky měl, ale pak jsem měl jenom jeden den a pak už přišel ten update. Ale rád bych si koupil ten. Počkej. Jo, rád bych si koupil tohle. To F2000. To bude podle mě strašně dobrá zbraně, ale bude taky za 40 000, no. To bude střílet jako bláze. Prostě máte vesty, granáty. Tady máte všechno, e-maily, tak. A už jsem level 11. Tady. Máme si třeba ještě jednu hru. Kolik máme? 9 minut. A s námi tam snad. Jaký nás tak naskočí. To se nějak seká. Se to načítá maskan. Tak. A už to teď do něj beru. Už tu do něj beru. Tady. Vůbec na nic neklikám, jenom to střílí samo. Tak tady kill. Tady někdo vysnajpil. Tuhle zbraň už mám, nechci používat. Lepší mám AKčko.
Kurník. Šopa. No, jasně. A když už vlastně děláte něco, tak vám ani metky nepomůže. On sice bude zvyšovat HP, ale prostě vám nepomůže. Prostě vás nezachrání. On to vás zachrání jenom někdy a... Oh no, oh no. Medkit, medkit. Tam někdo je nějaký hajzlík. Ne, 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 medkit. No, ukázal jsem vám to a tě nezachrání vás. Zachrání vás to jenom někdy. Jestli si víc máte šanci přežít. Tak to taky jste. Se nám nedáří, musíme dát killy. Super kill. Vyhráváme. Tady je nějaký. Oh no, oh no. Ne, kde? Aha, on byl tam. To už máte vlastně tady, když už do vás to perou ze všech stran, tak už je to. A to byla moje AKčko. Ještě vlastně skoro nemáš, ne? Slad. To je nich tady perou, že? Tohle souboj už nedohrajeme. Jdeme domů. A dneska bych už se s váma pro dnešek rozloučil. Tak, čau.